Já tu nemám obyvinu benzíku, nevím, jestli tam chci jet. Jo, chci. Černá, černá, černá. Co se potutě? Zdravíčko! Co si lehl? O! Píč se mrde! To je debil. Co děláš? Hej, mě tam prostě vyjede nějaký zmrt. Kde je? Kde jsem ho vyjebal? Kámo! Kámo, mě normálně kouše kabina, chápeš, já jsem převrácenej. 100% to je debil. Minimálně. Já tady značká, tady kamion. Au. Nevidíš mi, doufám. Čo 50? Tak brzdí, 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 brzdí. Ale co, co mi to děje? Ty to jak nejede, tak kde seš? Já jsem, vole, já se rozjížděl, když ty jsi měl 80. Já se rozjížděl, když jsi měl 80. Ještě si debile. To jdeš tam, kde se teď já. Ty vole, neblikej. To je debil. Ty vole, ty vole. To jsi byl ty? Ne? Do piči, 87% poškození. Je tam prostě ten. Kámo, to jsi nebyl ty? No, ne. Ježiši, podívejte na tebe, co jsem dělal, nebo na divej sračí. Jsi se mi bát? Ne, dobrý. Jo, co jsem to udělal? Ježiši, Kam letíš? Ježiši Kriste. Dobrý, já to věru. Já jsem to pořádně nezabral, vole. Tak je to v prdeli, vole. Nějaké auto sundal.